Konec března patří každoročně svátku učitelů a Břeclavská radnice už řadu let oceňuje ty učitele z břeclavských mateřských, základních, středních a uměleckých škol, kteří v daném roce slaví významné životní jubileum či vykonali pro město a svou školu něco výjimečného. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vám společně s panem místostarostou Zemánkem za vedení města poděkoval za vaše perfektní pedagogické a dlouholeté zásluhy při výchově naší mladé generace. Vedení města pozvalo učitele i jejich rodinné příslušníky do budovy základní umělecké školy, kde si pro ně žáci připravili také pestrý hudební program. Ocenění 12 pedagogům předali starosta Svatopluk Pěček a místostarosta Richard Zemánek. V letošním roce to bylo 11 žen a pouze jeden muž. Plaketu Jana Ámose Komenského obdrželi za obětavou a důslednou práci s dětmi a mládeží tito učitelé: Dagmar Poláchová, Aranka Sedláková, magistra Ivana Javorová, Milena Tichá, Anna Úlehlová, magistra Iva Přikrylová, magistra Zuzana Malinkovičová, magistra Pavla Klimová, magistra Lenka Horníčková, magistra Božena Uhrová, inženýrka Jana Trubačová a magistr Čestmír Krejčí.